Já myslím, že dnešní ženské hrdinky mají zcela jiné postavení ve společnosti, než tomu bylo v minulých stoletích. Mají zároveň taky větší volnost, více možností se seberealizovat. Zároveň jsem nabyla dojmu, že mezi ženami zafungovala takzvaná terapie sdílením. Rády se stotožňují s jinými hrdinkami, zejména které jsou v podobném věku a získávají tím větší nadhled. Navíc kniha vás často umí odreagovat a trošku vytrhnout z toho každodenního stereotypu. Ale důvodu, proč hodně žen čte, v současné době může být i to, že žijeme v hodně uspěchané době a lidé rádi sáhnou po knížce, protože v ní se dočtou toho daleko víc, než si vlastně vůbec stihnou říct mezi sebou. I když si myslím, že píšu spíše pro ženy, tak se nedá říct, že bych se věnovala čistě jenom ženské tematice. Jsem ráda, že moje knihy i můj blog čtou i muži a že se nebojí kolikrát připsat i nějaký komentář nebo se zapojit do diskuze, což asi svědčí o tom, že tu literaturu já za sebe rozhodně genderově nerozděluji ani nechci. Myslím si, že každý by si měl v té knížce najít to své. Já si myslím, že to může fungovat po nějakou dobu, pokud je autorce to téma opravdu blízké, tak má tu výhodu, že může hodně informací čerpat ze sebe, protože spousta věcí se dá naposlouchat, ale spousta věcí si taky musíte prožít, takže je vlastně velice autentická a je schopna přinést hodně subjektivních pohledů a pocitů. Důležité při tom psání taky je si zachovat určitou objektivitu a nadhled. To, že jsem vlastně něco prožila a je to pro mě tak silné, že mám pocit, že o tom můžu napsat knihu, ještě neznamená, že o tom tématu vím úplně všechno. Tak já už jsem mnohokrát zmiňovala, že určitě ano, protože já jsem měla vlastně potřebu se k té léčbě a k tomu, co se mi všechno stalo, vrátit, protože já jsem vlastně v průběhu, nebo záhy po té léčbě jsem začala v sobě tak trošku všechno bagatelizovat a podvědomě jsem cítila, že to není správné. Tím, že jsem psala autobiografii, vypisovala jsem se ze velice silných a mnohdy i pro mě šokujících prožitků, tak se ze mě řádky samozřejmě jenom sypaly. A já jsem postupem vlastně si všechny ty prožitky uměla nejenom pojmenovat, ale v sobě začít zpracovávat a pracovat i na nějakém zlepšení a na nějakých změnách ve svém životě. Takže jednoznačně to terapie byla. Jednoznačně je to zhruba rok, co vlastně mi začalo brát úplně energii psát blog Deník Raka, byť to byl blog, který mi začátku velmi naplňoval, pomohlo mi v té terapii velmi, lidé se zapojovali, byla mezi námi, mezi mnou a čtenáři úžasná sounáležitost, solidarita, byla to vzájemná terapie. Ovšem, tady ta intenzivní terapie má určitý fáze a může fungovat jenom po určitou dobu. A většinou to bývá tak, že i když děláte v životě něco, co vás hodně baví, úplně se do toho zamilujete, tak se může stát, že po pár letech vás to začne doslova deptat a to se stalo přesně mně, takže já jsem se rozhodla jít prostě životem dál a konečně udělat zapsaním o nemoci tlustou čáru. No tak já se úplně netajím ani v nějakých rozhovorech, že vlastně k napsání princezně Psycho jsem se stala inspirací vlastně já, protože i já, i mě potkali prostě určité krize. Čím víc jsem se blížila té 40, tím víc jsem se v tom plácala i ve vztazích. Takže tam byla jednoznačně nějaká vlastní zkušenost. Ono, když jdete po takové zvláštní cestě, kde se permanentně cítíte poměrně zmatený, a tak během té cesty o sobě zjistíte pár věcí a ty pro mě byly velice cenné a vlastně mi velice pomohly k tomu se vrátit na tu cestu správnou a být zase šťastná a spokojená. Název Princezny Psycho vlastně mě napadl, až když jsem byla zhruba v polovině psaní. Do té doby kniha nesla takový úplně plytký pracovní název. A já jsem psala pasáž, kde hlavní hrdinka se rozhodne nechat si udělat tetování a hledá a přemýšlí nad tím, jaký symbol a proklikává se internetem
Až se dokliká vlastně k symbolu motýla, k příběhu princezny Psyche, což byla postava z řecké mytologie, která se velmi zamilovala do Erose, což byl syn bohyně Afrodité. Byla to velice velká láska, která byla zkoušena pletichami jejich sester. A prostě to nedopadlo a ona za tu lásku strašně bojovala. Mně to připadalo velice příhodné pro tu postavu, hlavní postavu Jolanu, která tak strašně taky bojovala za lásku, byla na ní závislá, byla závislá na určitých vztazích. Takže byla opravdu psycho, tak jsem si říkala, to nebude princezna Psyche, ona je princezna Psycho. Takže takhle mě vlastně ten název napadnul. Velmi. No tak nejradši píšu, nejradši pořád něco vymýšlím. Takže mám nejradši kreativitu, to je moje nejoblíbenější činnost. A potom asi vaření a občas nějaký ten sport. No, určitě domácí úkoly. Myslím, že tuhle otázku bych odpověděla ne každý týden jinak, ale asi každý měsíc jinak. Teď nejvíc vlastně žiju přípravami knihy Boomerang. A také vlastně zároveň tím, že jsem začala rozepisovat knihu novou, která nese název Vlčice. Já tam asi bych toho měla víc, ale určitě jsem velmi vděčná za 5 let trvající remise. Za krásné okamžiky a do třetice za vlastně vnitřní svobodu. Já mám problém s tím vždycky říct jenom jednu věc. Manželská historie. No ježiš, já už jsem toho natančila a to se o mě málo ví, že já jsem dělala opravdu hodně dlouho klasický balet, to už by na mě jako nikdo nepoznal. Takže něco odtančíno mám, ale v dospělosti vlastně teď už netančím. A na co bych to rozjela? Já mám hodně ráda soundtracky, třeba je dobrý, že Kill Bill. Tak obecně filmová hudba mě hodně baví. A pak mám ráda, asi v současné době jsem se vrátila k soundtracku k filmu Trainspotting, který je prostě úplně nejlepší a jsou tam fakt jako dobrý šlágry. Takže asi tak. Píšu vždycky jedně v době, kdy mám na to dostatek času a klidu, takže to bývá o víkendech nebo po večerech. Jako přes den píšu málo kdy. Jako zcela výjimečně, protože i o tom víkendu vlastně se přes den věnuju něčemu, ať už je to rodina, vaření, sport. A vlastně až když to doma všechno utichne a každý už si třeba zaleze do toho svého koutku a dělá si tam to svý, tak já si taky zalezu a prostě si píšu. No. Mám takový rituál při psaní, že pokaždé vlastně poslouchám hudbu. A protože se potřebuji úplně odstřihnout. Já jsem dokonce měla období, když jsem psala princeznu Psycho, tak jsem měla takový období, jsem psala ze špunty v uších. A to jsem si říkala, že to je velký psycho. A úplně jsem se nad tím musela uchychtnout, že mě bych chtěl mít každý doma. Jako. Ale takže píšu s hudbou. To je můj rituál. A taky vlastně u psaní mám vždycky zapálenou nějakou svíčku. Moje nejoblíbenější aroma je káva, a která je velice energizující, takže já když píšu, tak celý ten pokoj, já jsem jak v pražírně kávy, takže jednou bych měla napsat román o kávě asi. Když jsem třeba psala deník Raka, tak jsem byla schopna za večer napsat celou tu kapitolu, což mohlo být i 5 stran ve Wordu. Když jsem psala princeznu Psycho, tak tam jsem trošku přepálila a neuměla jsem si moc dobře jakoby rozložit ten čas a byla jsem taková manická, protože mi to hrozně chytlo, bála jsem se, abych něco nezapomněla a tím, že i ta dějová linie je vlastně, se tam trošku prolínají časové roviny, tak jsem chtěla udržet tu myšlenku a napsat to tak, aby to udržel i ten čtenář, takže mi to daleko hodně zabrat. A většinou jsem měla problém s tím, že jsem neuměla skončit, takže pamatuju si, že jsem na jednu seanci napsala i 25 stran ve Wordu. Ale to byl den, kdy jsem psala od rána do večera. To byla nějaká výjimka. Když jsem psala Boomerang, tak to bylo
trošku podobný jako u princezny Psycho, takže jsem běžně za ten večer napsala 10 až 15 stran. Je to náročný udržet tu pozornost. Jsem pyšná na sebe, jak jsem vlastně byla taková pilná, pracovitá, houževnatá během těch posledních 5 let. Kolik jsem toho dokázala zvládnout a bylo toho hodně a bylo to někdy i bolavý a dokázala jsem se nakonec přesto všechno přenést. A ačkoliv se nerada ohlížím zpět, tak mám úplně vždycky chuť, nebo mám pocit, že tady se to vyplatí, protože tam bylo spousta precedenců, bylo tam spousta zkušeností, bylo tam spousta opouštění, bylo tam spousta odpuštění a hlavně já jsem najednou zjistila, že už mě opravdu trošku šumák, jestli se zavděčím ostatním a jestli u nich obstojím. To byly věci, které jsem řešila dřív dost do hloubky a jsem moc ráda, že se pro mě stalo vlastně prioritní obstát sama před sebou a že jsem si našla jakoby jednoznačně svůj smysl a svoje koníčky. Našla jsem v sobě to, co mě baví a naučila jsem se rozvíjet se. A opravdu jsem pyšná na to, že jsem se usadila i v tom psaní, protože to psaní mě formuje. A dělá mi život hezčí, dělá mi život srozumitelnější, protože mi pomáhá se i učit, neustále se v něčem zlepšovat a chápat různé souvislosti. Obnáší to i spoustu samostudia, takže já se díky tomu pořád jakoby nějakým způsobem vyvíjím. Velice intenzivní. Asi to byl nejintenzivnější rok za těch posledních 5 let. Jinak jsem hodně jsem psala. V životě jsem nenapsala tolik toho, co minulý rok. A vlastně začalo to tím, že jsem na začátku toho roku dopisovala takovou povídkovou knihu, která nakonec nespatřila vůbec světlo světa. A tak mi leží v šuplíku a bylo to asi 17-19 povídek. Potom jsem vlastně začala přemýšlet nad Boomerangem, takže na ten jsem se připravovala od jara a začala jsem ho sepisovat minulý léto. Zahájila jsem vlastně někdy v červnu spolupráci s vydavatelstvím Vltava Lab Media a začala jsem přispívat do časopisů, což mi taky zabralo nějaký čas a potom vlastně přišla nabídka napsat knihu pro časopis Glance, povídky o lásce, takže to byla vlastně první moje kniha takzvaně na zakázku, ale moc mě to psaní bavilo, protože to bylo takový jakoby na pohodu, redakce je na pohodu a když pracujete s lidmi, kteří jsou v pohodě a do ničeho vás netlačí, dají vám naprostou svobodu, tak to byla pro mě radost a hlavně velká čest psát. No a takže toho bylo hodně, pokřtili jsme vlastně princeznu Psycho, která vyšla v září, o koncem srpna minulého roku, potkala jsem se s Radkinem Honzákem Kmotrem, potkala jsem spoustu úžasných lidí, kteří mě velmi obohatili a zjistila jsem i spoustu informací o lidech, kteří mě vlastně zklamali nebo nemile překvapili tím, že mě zas tak nepodporují a nemají rádi, jak kdysi říkali, že spíš v jejich očích jsem vypadala jako někdo, kdo se asi úplně zbláznil, komu sláva stoupla do hlavy a tak dál. Ale já jsem ten minulý rok opravdu co nejvíc našla to svoje, to, co mě baví a šla jsem si zatím a udělala jsem opravdu kus práce. A to, že to některým lidem začalo vadit, tak to mě opravdu jakoby až zamrzelo. Další věc, že jsem vlastně se trošku minulý rok očuchala i scenaristiku, což taky je něco, co se nerealizovalo. Protože vlivem toho koronaviru já jsem prostě přestala schánět peníze na seriál, který měla být princezna Psycho. Ani scénář jsme vlastně už, ani ty zbývající díly jsem už potom nedopsala. Je to něco, co mám otevřené, jenom teďko prostě nemám úplně čas se tomu věnovat, spíše mám s princeznou Psycho. Mě napadla já se úplně trošku jiná věc, věcí vlastně posunou třeba i na jiný trh, než je český. Musím zase říct jenom jedno. Koriandr. Dobře, já miluju asijská jídla, zejména thajský nebo vietnamský a moje nejoblíbenější jídlo je asi thajské curry. Žluté, červené či zelené, je mi to jedno. Takže curry. To nevím.
Já bych se strašně moc chtěla potkat s umělcem, který proslavil pod pseudonymem Eminem. A mám ráda jeho tvorbu, úplně žasnu, jaké texty on ze sebe chrlí. Já musím se přiznat, že do doby, než jsem znala Eminema, tak jsem měla pocit, že angličtina je taková jakoby chudinka oproti češtině, protože my Češi umíme vyjádřit v našem jazyce tolik krásných slov a pohrát si s nima, či jsou zdrobněliny, eufemizmy nebo různá citoslovce. To, co on produkuje za verše, to jsou prostě řemeny. Jo, to. Že je to pro mě i hodně inspirativní umělec. Vlastně on je až příliš známý. Není záruka instantního úspěchu nebo automatického úspěchu, že i jemu se stalo. Nějaké album se nepotkalo úplně s největším úspěchem a že s tím nenechal odradit, sednul a vyprodukoval další album, který byl skvělý. Takže tohle se může stát, si myslím, každému z nás. Odevzdat v životě něco, o čem si myslím, že to je super, a ta zpětná vazba prostě nepřijde. No. Tam je asi důležitý se z toho fakt neposrat. Jsou vždycky dvě možnosti. No. Prostě buď se z toho zhroutím, nebo se z toho nezhroutím. A buď se naštvu, nebo to příště udělám tak, aby to bylo lepší. Takže mi se na ně líbí, že i on se posune, že o tom veřejně mluví, třeba že o to hodně zamrzí nějaký neúspěch, ale že prostě se jako potom kousnáře dá, tak to si myslím, že je v tomhle on je jakoby velký vzor, si myslím, i pro tu mladší generaci.